Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Papers, please. Máme tady 12. epizodu, opravdu díky za všechno a podporu těch předchozích. U minulý bylo více jak 200 palců dolů, což znamená přesně dvě věci. Za prvý, svoji práci inspektora dělám vážně kurva dobře, a za druhý, tahle hra je tak dobrá, že zvládne zbuzovat emoce. A to je vždycky super. Nicméně, tak jako tak, jsem to trochu dojebal. Dojebal jsem to kvůli tomu, že jsem nepustil tu Elise, což bylo moje dobrovolné rozhodnutí, protože neměla v pořádku papíry a do nádherného státu, do nádherný může jít jenom ten, pokud teda nemá správně papíry, může jít jenom Georgi, ok, Ta jediná výjimka, protože to je hrdina. A druhá věc, kterou jsem dojebal, a to už jsem teda nechtěl, bylo, že Sergej umřel, protože jsem nestihl se střelit ty dva zmrdy na motorkách, protože byly fakt rychlí. Prej se dá zachránit, ale musíte mít úplně špičkový reakce, takže si klíč nechám úplně vpravo nahoře a budu připravený celý ten den. Takže hodíme to zpátky semle, jeden den zpátky a pustíme teda i jí a zachráníme Sergeje. Pokud to klapne, protože jste si to vybrečeli, ale hlavně, protože jste si to vybrečeli, mě upřímně moc nezajímá, ale hlavně, když ji pustíte, tak prej potom dostanete 100 dolarů. A to prostě nemůžu odmítnout, takže jdeme na to. <laughs> tak, 18. prosince. To je super, že můžete cestovat zpátky v čase, abyste napravili svoje chyby, nebo je udělali, nebo je ještě víc přepálili. Takže tadyhle tu musíme pustit, jasný. Klíč jde semle. Já nevím, jestli mám střílet rovnou v ostrejma. Ono uspávací by měly taky stačit, že jo? Tam je jedno, tam snad by to mělo, snad by to mělo jít. Protože tady ten klíč jsme dostali od toho ezíku. Snad to půjde klasicky s těma a Předtím, když jsem střílel, tak to normálně bouchlo ty motorky, nebo trefil jsem ty Friday, dostal jsem ostrostřeleckou prémii. Takže snad to bude všechno v pohodě. Riziko nákazy je příliš vysoké, jasný. Uh, takže, o, jo, očkování musí být. Platí to i pro občany. No, prostě pro všechny. Zabavování Altanu a. Jo, jasný. A federace může stoupit, pokud ho mají. Tady máme hledaný. Ježiši, co to kurva je zase za obličej? Ten generátor těch obli... Co jsem to udělal? Nic jste neviděli, to byl jenom neškodný překlik, Tak, dobrý. Uh, takhle to můžeme nechat. Jo. Jsme připravený, jdeme na to. Ale musíme rychle, rychle. Kurva, takhle tady, ale ten klíč vole. asi ho dám takhle asi. Já to potřebuji vidět dobře. Tak, jaký je váš cíl, jenom návštěva? uh, délka pobytu. Tak, obrysná, nesný. Ježíš, to je zase těch papírů, to mě tak sere na těle z těch posledních levlech. No dobře, máte proti obrně očkování, v 81. je platný 3 roky, takže to vám ještě tady sedí. Kód je taky v pohodě, jmenujete se stejně tady i tady, návštěva, oho, jo, to sedí, tady jste dobrý, jste žena ze skalu v obrystanu, tomu opravdu je skal, tady potvrd, tady hrazítko je v pořádku, tohle je taky dobrý, ještě něco tady chybí, Mikado máte, 64 kg taky, 178 centiáků taky, a není to prošli, no je to těsný, ale není. Takže hnedka první, vítejte tady, Užívejte. Tak, ale pozor. Každou chvíli tedy budou ty motorky. <sík> Stínu obsloužit tak 8 imigrantů a pak to přijde. Hohoho, pak to přijde. Tak, Ilia Silva Silvašinsk... No a hej, tyhle, já ty jména nebudu číst, protože to vždycky dopadne tak, jak to dopadne. Zůstávám pár týdnů na transit, říkáte, pane, ukažte. Jo, průcho, dobré. Tak, v pořádku, v pořádku a obrna taky v pořádku. Kódy, tenhle je dobrý, tenhle ten taky sedí, jste muž, Shingleton, no dobře, ale to je spodená federace, ale jste očkovaný, takže vám se si můžu pustit, bratku, máte, tenhle je taky dobrý, 81 kilo, ojujuj, oj. to nám tady nesedí, 85 kg, tak už, tady, už je tady zase ten kontraband, namátková prohlídka a jde se na to, to bude kontraband, to bude jasný kontraband, co jiný, by to kurva bylo. No pojď, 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 pojď. Ty jak dlouho ty snímky kurva trvají? No se. Co? Tak buď jsem slepej, anebo netahá žádný kontraband. Nic. Tady vůbec nic není. Nemá u sebe nic, takže on jenom prostě přibral. To je zajímavý, protože vždycky, když má ty kila na vrch, vždycky, když má ty krva, teda kila na vrch, tak úplně po každý tam něco měl, nějaký kontraband. A tohle je snad úplně první případ, kdy tam nic ne Tak asi je v pořád? To jsem zvědavý. Žádná pokuta. Fakt, on jenom přibral? Ty vole, jestli někdo žije na vysoký noze. Znáte Sergiu? A ah, tady jsi. Kacenio Elísová. Teda obráceně. Řekli mi, že jste přátelé, že mi pomůžete. Prosím, moje rodina je mrtvá. Zbyl mi už jenom Sergiu. No, dobře, Ježíš Maria vole za 100 dolarů. Co bych neudělal, to máte od. N já jsem já se, se překlikl tady. Tohle z to platí. Tohle razítko platí. Tadyhle to si vůbec nevšímejte. Tohle to neplatí, OK? Tak. Dobrý, schváleno, schváleno, můžete jít, já jsem se jenom přecvakl, kurva, dobrý, to dá, co, Víš, jste mi to za, nezamítnul jsem to, do já, já jsem to nechtěl udělat, OK? Ona mi prostě jenom ujela ruka, to se čas stává, že jo? Tady to máte schválený a dobrý, jenom jsme to museli restartovat. Moc krát vám děkuji. Nikdy vám vaši srdečnost nezapomeneme. No hlavně těch 100 dolarů bych prosil, tak vypadni. Super, to bylo rychlé obsloužení, aspoň když už nic jiný, Teď ještě za vás dostanu pokutu. Ty kráso, tady to, to bylo. Ty vole. Eliso, vidíte to? Přijela jsem říct zase. O, podívejte, podívejte. O, o, ta romantická scéna. Nádhera. Je to jenom pár pixelů, ale. Skoro, až se mě to dotklo. Skoro. Dobrý, tak já teďko spolu vody, no ale doufám, že mě stejně bude chránit. Tak, okay, koukej, kho, pak to tady máme. Kolečia. Aha. Uh -huh. Ty ona vlastně tady bude ještě jedna ta, že jo. Počka, vyjedete za manželem, jste říkala. Uh -huh, uh -huh, na to se podíváme. Paní Paj, 167, dobré, Jurko City, žena z kolečie. Nemáte to prošlý? takže to vypadá docela dobře. Ale počkat, počkat, počkat kde pak máte to očkování proti obrně, ha? Chcete nám snad sem zatáhnout v obrnu? To se mi nelíbí. Já si doklad nemůžu dovolit. Ohoho, oho, tak to je mi líto. Víte to, ale tadyhle tady taky chce jít za manželem a já je teďko tady rozdělím. Stejně jako to bylo u té Elis, ale u téhle tý starý ženský nebudete brečet, ha? Vy pokrytci. Buď musíte tu práci dělat pořádně bez výjimek, a nebo, nebo nemáte žádný morální kompas. Tak, chystá se tu pracovat. Počkám, moment. A kde je nějaký pracovní povolení? Počka. Doneslo mě, že tohle sto... No a, a, kde je jako pracovní povolení? Co to kurva je? Eee, to ještě pátý papír, víte? To tam tady chybí, no. Máte opravní pouze průchodu. Moje chyba, jenom tady projíždí. To je svině. To si to kurva může splíst? No to je jedno. Nejste vy tady hledaná? Ne, nejste, dobře. Tak jo, obrna. Je tady, kód sedí. René Grigorská, opravdu jste? Tvé René zní spíš jako, jako chlapský jméno. Ale tak dobře, nebudu soudit. V Pořádku. Dobrý. OK. Tadyhle to je taky dobré, dobré. Malá hlava. 42 kilo jenom. Ty kráso. No nic, no tak jako to, co byste sem neměla chodit pracovat, protože s takovouhle hmotností by se na vás svalilo prakticky cokoliv. To jako jestli tady nechcete dělat plastického chirurga. Tak zapomeňte, tady to není žádný. O, co to? Co to? Karin, jasně, že jo. Návštěvička říkáte. Jo na pár měsíců, no, no to jsou ty dlouhé návštěvy, to jsou ty správné artošský návštěvy. Tam musím čekat, ale za chvíli přijedou ty motorkáři, tohle je šestý obsloužený zákazník, oni tady brzo budou, jakmile to zalítne a bude znít alarm, musím je trefit, jinak to je v pěkně v prdeli. Ono vám stačí jenom dát ten klíč a pak už je míříte, že jo, protože já klikáme kokot ještě na ty náboje, než mi dojde, že to nic nedělá. Dobrý, dobrý, dobrý. Uh, tohle je to Jo, ale taky v pohodě, tak, kódy seděj, pravý Glorian, to je v republii, tak já myslím, že asi můžete dovnitř, a tady, já nevidím nic, co bych tady mohl zamítnout, takže vám to schválím, ale jestli to bude druhá pokutka, to nebude moc pěkný, protože jednu už jsem dostal, jenom kvůli tomu, abych, abych získal, hledaný zlo, co, to byla ona, kurva, jak to mám vidět, tadyhle s tím obličem Frankensteina, píče vole, hledaný zločinec se dostal dovnitř, no máme problém, no. Jste z Altanu? Oj, tak to je problém. Tady prosím, tohle jste se zabavuje. A jste očkovaný. Takže tak, 70 máte, 170 taky, Vogelský Jan. Nejste vy hledaný, pane? Ne, to byla ta ženská předtím. Ty vole, fakt, tady bylo tak málo hledaných. Že jsem úplně zapomněl kontrolovat, jestli tu, jako jestli tu ještě jsou nějaký hledaný nebo ne. Tak, bacha, a teď už přejdou ty motorkáři, už tu budou. Můj pas byl zabaven. Tohle nemůžete. Vypadněte, já tady mám důležitou práci teďko. Ty vole, já teď musím snajprovat. Kurňá, já už vím, že přijedou každou chvíli. Každou chvíli tady budou, ty vole, to jsou nervy. To jsou nervy, já nemůžu kontrolovat ty čísla a jména a ještě k tomu koukat na tu vrchní obra. Jsou tady, Už se blížíme. Už je cítím, už cítím ten smrad těch spálených pneumatik. Každou chvíli tady budu, tohle to je osmý zákazník. Musím hlavně trefit toho kokotna s tím granátem. Mám tři náboje, pak bych musel měnit pušku, ale na to nebudu mít rozhodně čas, takže každý náboj, už jsou tady. A je to tady, pojď, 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 pojď. Dělej do kundy, tak paráda, pojď mi. Jedna, dva. To piče, to je ono, Skurvený zmrdí teroristický. Do prdele, takhle se brání hranice. Den byl zkrácen kvůli teroristickému útoku, no ale kdo mu zabránil jako skurvený frajer? Ostrostřele, ostrostřelecká prémie jenom 20? Jenom 20? Já, který jsem teď tady udělal, třeba bych mohl jít na olympiádu, kurva drát, střílet tam do terčů, protože tohle byl perfektní. Každopádně, všem je zima, to kdo dostanete to pení a ptačka si nechá všechny peníze, protože takhle ty prémie, ty jsem si poctivě vystřílel, víte, nepotřebuje nikdo nic dalšího, ne, to jsem rád, tak. Takže měli jsme milostné shledání, do toho jsem ještě sejmul ty teroristický prasata, jeden tam teda umřel, ale co se dá dělat, no. Koordinovaný útok na hranice. Neznámí útočníci prolomili ochranu. Ještě štěstí, že máme posraný Viléma Tela, ty v té budce s puškou. Nejvyšší úředníci svolání na poradu. Jo, jo, to, jsme už měli. Takže tím jsme teda, tím jsme udělali znova ten den, který jsem zesral. A teď mi přijde poděkovat určitě, jaký jsem hrdina Artošskej, jak mi tady můj syn píše, teda kreslí, že jo. Tak. Děkuji za všechno. Já vím, já vím. Elisa je tady tak šťastná. Teprve to tady teprve jeden, ty lháři. Řekla mi, že našeho prvního syna pojmenuje po tobě. což je Vojtěch? Což je v pořádku, ale řekl jsem jí, že nejdřív chci dceru. Rád bych jí ukázal ten přívěšek. Máš ho ještě u sebe? Není problém. A ah, tohle mi začínalo chybět. Není to moc, ale přišli jsme na to, jak ti aspoň nějak poděkovat. Elisa ti to donese domů. Doufám, že ti to pomůže. Zítra mě převelí na další stanoviště. Dávej na sebe pozor, kamaráde. Nemáš zač, Sergej, nemáš zač. Ale já tě nezachránil. Zachránili tě komentáře na YouTube. Každopádně, vidíte to? Vidíte to, jaký jsem frajer? Každopádně, dobré, tohle to bychom měli. Ještě po mně dokonce i pojmenuje syna, akorát, že nejdřív chce dceru. Ale hej, no, co se dá dělat? Každopádně, klíček si tady pro jistotu nechám, nikdy nevíte, kdy tady se poletí ta hnusná pakáž, tenhle nebudu potřebovat. Tak, inspektore, za účelem zvýšení výkonnosti byly povolení ke vstupu a potvrzení totožnosti sloučeny do přístupového povolení. Jasný, jsme četli, takže přístupové povolení. Včerejší koordinované útoky vyžádali naléhavou schůzi, očekávejte kolečíského vyjednavače. Aha, a Altan se furt zabavuje. O, oh, tak tohle jsem tady už párkrát viděl. Doufám, že dneska tady jsem zavítá, abych ho konečně mohl dostat za mříže. Parchanta. <tějí výzávání> jo, v téhle epizodě jsem ještě vůbec nepodráždil zadržet tlačítko. Co se to se mnou děje? Slyšel mi každopádně. Ukaž mi, jak to vypadá. Přístupové povolení, jo, už to vidím. Aha, tak jo, takže to bude jednodušší díky tomu. To je super, obrná. Tak, tohle to. kód tu sedí. Tady taky sedí. Je dvakrát tak dražší než dřív. Co? To přístupový povolení? No jo, no, ale zase se dvakrát rychleji kontroluje. A nebo taky ne, 82 e, účel. Jo, ne, to je výška, dobrý. Tak, návštěva, jak jste říkal, krátký vlasy, dobře. Tohle je to všechno v pořádku. Tohle je taky v klidu, tohle je dobré, tohle je taky. Antegria. Uhum, jasný. No, tak asi, asi všechno v pohodě z toho, co já vidím. Svaté Marmero, je tu pečeť. Nebo respektive razítko tam je taky odpovídající. Ty vole, ale ta fotka. Uu, ty padaj, mě v obrovský oči, jak saníme Vypadněte odsuďte, teda, pojďte dovnitř, ale prosím do jiné čtvrti. To bych ocenil. Tak, a je, je, už jsou tady zase. Co jsem zase neudělal? Vláda hodlá přímo požadavky koleči a vzdát se Grestinu. No a? Jednáním musí být zabráněno. Povolte kolečískému diplomatovi projít, ale nejprve mu zabavte pas post, později se, post, se dostaví agent Ezíku a přejme jeho identitu. No, to ti seru. Nepomáháme Ezíku, je mi to líto, ale tyhle ty mise prostě nepůjdou. On by jako bylo by úplně špatný. Jako celý druhý průchod Papers, Please, s tím, že bychom pomáhali Ezíku, to by bylo docela dost zajímavý. Protože, jako to už je tak šestá mise, co po mně chtějí, a když tady musíte pak vyměňovat pasy, sestřelovat může v červeném, to jako bude určitě, to je rozhodně zajímavější, ale moje srdce plane v barvách hartošky. Každopádně. 42, moment, počkat, jo, ha, jo, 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 ten je tady, ten je odsud. Takže lidi, co jsou s hartošky, nepotřebují mít to sjednocený vstupní. Tak to je super, tak to doufám, že tady budou chodit jenom Martošáci. Tohle je dobré, aha. Vědovatelství Lorndras, to mi moc nesedí. To určitě není v artošce. Jo, to teda není. Počkat, tady je Orvek Honor, východní Grestina Paradizna, takže fakt tady není. No, jasně, že není. Ty skurvy, synu. Na. Váš pás obsahuje falešné údaje. Hoho! Ho, zrovna, když jsem mluvil o tom zadržením, teda o tom tlačítku zadržení, tak teď mi tady přijde nám tak krásně mi nahraje. To už jsem hodně dlouho neodhalil. Už jsem hodně dlouho neodhalil někoho, kdo... Kdo má to, hej, kdo má špatný výdejní město a ještě k tomu zl náš vlastní. Tak, ještě furt zabavujeme ty saltanu. Určitě jo, tak. Jinak je všechno v pořádku, předpokládám, že jo, protože je tady akorát. Jste v klidu, jenom hold prostě. Tak, 81. obrna, takže to je na 3 roky, takže až do 84. to jste úplně v pohodě. Můžete vstoupit, akorát si budete muset zavolat na telefonní číslo. The wrong number. Jasný, jak budu cestovat. Zavolejte, ok, zavolejte. hlavně nedělejte scénu, já už tady vážně nepotřebuji vidět další parchanty, který někoho, který prostě jebnou pažbou, hej. No sakra, tak to nevypadá důležitě. Ho, oh. Ah, dobrý, ok, stěhuje se sem, super, tak jo. Andrej, jak to vypadá, jste z Republie, mhm. Ty vole, já nevím, jak se v, já se v tomhle moc nevyznám, kurva, to je ti, že to je nový, ono to je jednodušší, ale... Moment, tady je, tady tuberkuléza, HPV, a kde je očkování proti obrně? Zase to není očkování proti obrně, chybí vám potřebná vakcinace. O čem to mluvíte? No o tom, že tady máte vakcinaci proti všemu, kromě obrny. A to je zrovna to, co potřebujete, víte? Vypadá to je důležitě, ale bohužel. To, že vypadá, neznamená, že je extra chytrý. Tak. Kdo je tu dále? Aha. Co to sak? Ne, dobrý, ten není na mém seznamu. Zavolali mě na diplomatickou poradu. Jo, to je ten kolečícký parchan, takže já bych mohl zabavit občanku, ale to neuděláme. To neuděláme. Tak, vás musím teda pustit, že jo? Jelikož to říkali v tom questíku, čili tohle to rovnou odklepnu. Tohle to je určitě on. Tak pane diplomát, běžte nám tady vyřešit. Nedělejte potíže. <laughs> ty vole, jemu řekneme, nedělejte potíže, když to je člověk, který tady byl zavolaný, aby vyřešil ty potíže. To je jak pan Wolf z Pulp Fiction. Tak. Dobře. Ivana Lazarova. Mhm. Uh -huh. Tak se na to podíváme, paní. Obrnu máte, to je super. Teda, to chci říct, vočkování proti obrně, kurva. Jež dánku. Tahle je jste dobrý, dobrý a taky v pohodě. Dobře, takže Ivana Lazarová, navždy imigrace, 61, 169, to sedí, krátký vlnitý vlasy. O, asi jo, ale co je tady jest to skurvený ID číslo? To se mi moc nelíbí, víte, paní? Mám takový pocit, že je to padělaný. Dvě různá čísla. O čem to mluvíte? Vypadala milé, Vypadala milé, ale bohužel zadržení je zadržení. Ještě dostanu prémie. Kolik máme? 8. 9. Tak to docela jde dnešní den, už se zase se zpátky vráží. Protože to máte zase jako na tři papíry redukovaný. Pokud tady ještě nechtějí teda... Jsem tu, abych si vyzvednul diplomatu v pas. Já ho ale nemám. Dobrý, to se počítá jako obsloužený, že jo, vypadněte ve agenti jazyku. A nevím, proč po mě furt spolupracují, oni, já se mi pětkrát kompletně odmítnu, zmařil jsem jim plány a oni furt prostě vždycky přijdou a kontaktují mě. Oni furt se mnou mají trpělivost, proč mě nezabijou, nebo proč se nevyserou na to a nejdou někam úplně jinám dělat tyhle ty operace. A ten jazyk vážně stojí z toho důvodu moc nechápu. Čeká, to není kníráč, dobrý. Teda je to kníráč, ale nemáme ho mezi hledanýma. Tohle je dobrý Johan Vandersbocht. To nesedí to příjmení, víte? Tak, ukažte. To bude zase moje otisky prstů. Nedávno změnili jméno. Je, tak změnili, pane. To, že si můžete vypěstovat takový. Aha, fakt že jo. Ty vole, má dvě jména. Ty jo, to mě poser. Kurňa, tak to moje zadržet tlačítko je tady úplně k ničemu. No tak to musíte mít určitě i všechno ostatní v pořádku, že jo? Tak to prosím, utíkejte, dobrý. Když máte změněný jméno a máte opravdu sedějí otisky prstů, tak nemůžete mít nic jiného špatně. No jak říkám, pohodička babouška je zpátky. Vy jsme do té pracoval v letectví? O to mi kurva řekněte, jaký jareoplán na vás unese, prosím. Teda chci říct, dobrý, ona dělá jenom letušku, klídek. Tak, co tu máme? Eridová groza, ona má jenom 78 kg, to dělají ty bucatý tváře, ona vůbec není, že by měla nějaký extra kilíčka, ona to prostě jenom vypadá, hej, je? Jsou takový ty krásný východní tvářičky plný. Uh, dobrý, Obrna tady taky je, takže to máte štěstí, jinak by to byl problém. Tohle je dobrý, je to žena, Bostán je v republi. No, je tam fakt, jo. Tak, tři měsíce, jak říkala. Aha, aha, jo, jo, jo. Výška, zhled, nadváha. Tohle prostě 180 centiáků, 78 kg je nadváha. Leda píču, to není nadváha ani omylem, kurva. To jako takovýhle, takhle podobně, to mám já. Já teda jsem o trošku menší. No, no. A o trošku tlu... No, nejsem. Už ne. Každopádně. Jak může tohle být nadváha, kurva? Vole, vědějí vůbec, jak se dělá BMI, ty kokot, tady les jako v, v Artošce. Počká, má správný povolení? A snad jo. Tak. Udíkejte, jenom menší nedorozumění. Oni jsou prostě retardi, ty co dělají. Já fakt bych si chtěl za. Neplatný údaj, identifikační číslo. Kurva, no to jsem úplně minul. Ona mě. Ona mě zhypnotizovala, ona mě prostě zhypnotizovala těma tvářema, jak mám potom vědět, OK? Jak mám potom vědět, každopádně, 51 na kilo, tak to je jasná nadváha, že jo, pane inspektore? No jo, ježiš, teď se ani podívejte, je nejskutečně vyžraná. Tak, Tuker eltubd. aha, aha, obrna je tady, Natra Sulivanová, Natra Sulivanová, žena ze skalu, to sedí, 17.12. ale už bohužel bylo, víte? Takže to je problém. Jo. Ještě že vás to. Právě by ho obnovili. Za tohle to lhaní. Bych vás měl zadržet. No ale nemůžu. Takže tohle to. Hold mám svázaný ruce no. Tak. Den 27. To znamená, že chybí poslední 4 dny. Myslím, že jo. Tak. Syn trpí nemocí a potřebuje medicínu. Já ho zabiju. Každopádně mladá žena vám něco přinesla. Elisindar. 100 dolarů. Yes. Sice jsem to dělal na třikrát, ale vyplatilo se to. To je jsou investice, Kurník, Tak, jídlo, to peníze potřebujete a syn potřebuje prášky, jasný. A furt nám zbylo 450 dolarů. To my jsme fakt normálně mohli být v tom bytě až z 5. třídy. Prozatýmní dohody. Kolečínské debaty vznesly požadavky. A doufám, že to nebudou požadavky na imigrační protokoly, protože já už se tady... Počkat, to znamená, že ta hra je končit? 24. prosince? Ona bude, ona baje fakt končit. Ne, hovno, před 24. Teďka 20. A tohle je 28. den, takže 21, 20, 20 23. 23. prosince bude končit? Před čtědrým dnem? Tyhle, to mi zrujnuje náladu, já už úplně vidím, jak na tom konci budu plakat. Tak jo, co se dá dělat. Tak, tohle to si můžeme přečíst zase příště, protože dámy a pánové, tohle bude všechno pro dnešní epizodu. Určitě je zase taky trošku kratší, ale to je kvůli tomu, že tý, jsem musel vystříhnout ty dva nepovedené pokusy, když jsem pak zase se musel dostat až k tomu zákazníkovi, teda chci říct číslo 8, než tam zase nájeli ty motorkáři, ale podařilo se, oprava, všechno je odpuštěno určitě, že jo dámy a páni. Já si myslím. Takže tak. Děkuji moc za všechny vaše palce nahoru nebo dolů. Ono to je vlastně jedno, jestli dáváte palce nahoru nebo dolů, protože lidi, jenom taková menší vsuvka ze života, z YouTube života, z YouTube algoritmu. Jo? To nejhorší, co můžete udělat, když chcete, aby nějaký tvůrce jakože pohořel, když mu dáte palec dolů, tak tím vůbec, tak tím neuděláte právě nic, tím mu spíš pomůžete, protože každý palec, ať už nahoru nebo dolů, se bere jako interakce. A čím vyšší interakce u videa, tím větší šanci, že se dostane do trendu, tím větší sledovanost se dá prakticky říct, jo? Čili, jestli dáte palec nahoru nebo dolů, je prakticky vlastně jedno, to je jenom pro toho tvůrce, ale co se týče čísel a tudíž i prachu, tak je palec dolů vám vlastně tomu tvůrci pomůže víc, než když nedáte vůbec nic. Takhle fungují clickbaity, takhle fungují clickbaity, takže vždycky, když si lidi myslí, že palec dolů úplně stresá toho daného toho daný uživatele. Oho, ne, není to tak, bohužel. Každopádně, děkuji moc. Za v, v popisku pod videem je jako vždycky odkaz na herní obchod X-Zone, potom i na obchod, kde můžete mrknout na trikámy kiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku o na sebe a nechybí i facebooková stránka pro všechny informace a Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy. Děkuji dámy a pánové, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a u další části nazdár.